Přátelé, vítám vás v Angáru 19, v Belském rodinném a komunitním centru. Při pokračování našeho pořadu o životě zajímavých osobností Našeho devítkového regionu. Dnes s Tomášem Mirovským, prorektorem pro vědu a výzkum. Vědu a výzkum a vnější vztahy. Dobrý den. Dobrý den. Děkuji za pozvání. Uh, palestra, uh, to znamená kolbiště souboj. Neměla by škola být spíš o spolupráci? to ale jedno s druhým vůbec, to se nevyučuje. To je, my tam, jak jste asi našel, tak hledáme tu antickou, antickou historii a to propojení. Byly gymnaziony a byly palestry, sportoviště. A já myslím, že ten název odpovídá tomu, co chceme dělat a co jsme. A to jsme škola se sportovním zaměřením. A to naše hlavní zaměření je teď na oblast wellness, což je zdravý životní styl, volnočasové aktivity. Takže já myslím, že to vůbec nevadí. Když bych se chtěl stát studentem vaší školy, co bych mohl od vaší školy očekávat, že získám? Primárně asi se očeká nějaký titul. Jaké vy nabízíte? My máme v tuhle chvíli vlastně dvě školy, obě sídlí tady ve Kbelích, ve Slovačíkové. To primární a tam, kde pracuji já, je vysoká škola, takže u nás byste mohl získat titul bakaláře, případně magistra, anebo MBA titul. Ale máme i vyšší odbornou školu, s kterou jsme tady v roce 1996 začali, což je začátek našeho propojení se k a tam je to titul diplomovaný specialista. A jaké obory tedy nabízíte? Je to zaměřené všechno na tu, na tu oblast toho sportu a zdravého životního stylu wellness, jak jsem říkal. Takže u, toho, u té vysoké školy nabízíme dva bakalářské programy. Jeden je sportovní a kondiční specialista a druhý je výživové poradenství a sportovní diagnostika. To je poměrně unikátní program na výživu a diagnostiku vlastně mimo oblast zdravotnictví. V tom navazujícím magisterském programu máme wellness specialistů, proto je to zaměření na wellness a v MBA programu máme management sportu. A máte studium prezenční i kombinované? Obojí, obojí. A máte nějaké studenty, které, kterým byste se chtěli třeba pochlubit? No jasně, my máme, děkuji za otázku, <laughs> Jirka Prskavec, Lukáš pávek naši studenti Ondra Synek, Aneška hotová těch studentů, Lucka Charvátová dodělává MBA program. U nás je hodně, hodně studentů, kteří studují bakalářský nebo i navazující magisterský program a u toho vrcholově sportují. Těch výkonnostních sportovců máme hodně, je to vždycky vidět na žádostech o individuální studijní plány, kdy ty podmínky jsou poměrně, jako tvrdé pro toho získat, ale řekněme, z těch 600 studentů, 60-70 studentů na ně, na ně, dosáhne. Takže já jsem říkal, možná ta nejznámější jména, máme misty světa v mnoha disciplínách, třeba neolimpijských nebo ne možná tak populárních a známých, ale ti sportovci u nás studují a studují velmi dobře, protože většinou umí, umí se soustředit na trénink, tak se umí soustředit i na učení, když je to potřeba. A když jsme se bavili o těch individuálních podmínkách, jaké jsou individuální podmínky toho studia? Individuální podmínky to má, ono to není tak jednoduché, ono to krásně zní, ale pro toho studenta je to poměrně dost těžké. My mu vlastně umožníme, aby si studijní program a ty předměty absolvoval po domově s vyučujícím v nějakém režimu, který mu vyhovuje nebo který mu umožňuje vlastně tu studium. Máme třeba studenty, kteří hrají profesionálně golf a část třeba zimy nebo i větší část stráví v zámoří, takže vlastně se nemohou zúčastnit té prezenční výuky. To my jim povolíme, že to tak lze, tím je podporujeme, ale oni se musí potom individuálně domluvit s každým vyučujícím, jaké jsou ty podmínky. Pochopitelně jsou věci, Možná třeba anatomie kineziologie, která se dá e, naučit, e, naučit prostě z materiálů, které máme, nebo které jsou k dispozici. Ale věci jako atletika, sportovní hry, pokud to není sportovní disciplína, kterou ten člověk dělá, tak je těžký. Takže ono to bývá potom někdy dost těžké sladit ty možnosti studenta a požadavky vyučujícího, a třeba potom v rámci zkouškového období, nebo pokud ten student je zrovna v tu dobu v České republice, tak třeba chodí do té školy daleko pravidelně a nahrazuje si vlastně tu výuku. Takže ono je. To opravdu usnadnění studia, ale mnohdy pro toho studenta je to dost těžké nastavit. A zase nemůžeme povolit někomu absolvovat školu bez toho, že by třeba ty stěžení sportovní nebo praktické předměty, nejenom sportovní, ale ty praktické předměty absolvoval. Když bych třeba já. Starší člověk, nějakým způsobem se už fyzicky moc nepohybující, chtěl jste stát studentem vaší školy. Jsou tam nějaké povinné předměty, které bych musel splnit i v rámci té fyzické přípravy? Hmm, jsou. Uh, my máme, a to ne, nechci teď vychotit na začátku odpovědi, ale třeba v tom kombinovaném studiu jsou studenti, kterým je 50, 60 let, kteří se rozhodnou, že si prostě chtějí z jakéhokoliv důvodu dodělat, dodělat studium. A i na ně pochopitelně máme ty požadavky, protože když vystudují a dostanou třeba ten titul toho sportovního kondičního specialist, specialisty se specializací fitness, protože tam se dá ještě si zvolit specializaci, tak se předpokládá, že prostě ten sportovec je. Ale e, ty programy, o kterých jsem mluvil, jsou postavené vlastně do oblasti sportu pro všechny, to znamená více na metodiku. A i když budete mít povinně plavání, budete mít povinně atletiku, povinně gymnastiku, protože to jsou základy, které podle našeho názoru, prostě člověk, který pracuje ve sportu a honosí se ty sportovním titulem, prostě musí ty základy znát, tak nebudete mít limit uplavat dvoustovku na čas, ale uplavat správně, stylově a dokázat vlastně třeba připravit nějakou cvičební nebo tréninkovou jednotku pro ten sport a ten sport poznat. To znamená, není to postavené na tu výkonnost. A teď se zeptám ještě tvrdit. Přijde k vám handicapovaný člověk a chce sportov, mít sportovní vzdělání. Má šanci ho získat. Mm, jo, já teď řeknu, není to žádný problém, trošku bych asi si vymýšlel. Problém to vždycky bude, protože se ty jako, věci musí nastavit, ale to je přesně ten individuální přístup který si myslím, že na palestvě funguje a my máme studenty, u nás studoval, nebo studuje Honza Tománek, což je, což je vozíčka, máme nesvyšící sportovkyně, teď dvě, dvě v ročníku byly, takže to není ani výjimka a dokážeme s tím pracovat. A díky tomu, že jsme i tady vlastně dostavovali budovu ve Kbelích, tak je to bezbariérový přístup do budovy, takže tohleto, to umíme a určitě uděláme takové podmínky, aby to šlo. Zeptám se vás, proč Kbeli? Proč vlastně vaše škola vybrala si tuhle lokalitu, která je sice zelená, ale je dost, je dost na okraji Prahy? Okraji Prahy nám vůbec nevadí, navíc když tady máme atletiku a sportovní, sportovní disciplíny, tak je to naopak velká výhoda, máme hodně věcí okolo environmentální výchovy a údorových aktivit, tak to je tady velmi jednoduché. Proč k Bely? My jsme, Palestra vznikla v roce 1990, když vlastně to začaly být první rekvalifikační kurzy a my jsme zdali s Prahou 8 a s Prahou 9 svázaný. My jsme měli, sídli jsme v Bohnicích, potom na Proseku, na Šutce jsme byli a k Beli byla příležitost ta budova školy, protože my jsme postupně, nebo začínali jsme v těch prostorách, ale jak jsme měli nejdříve dvouleté pomaturitní studium, potom vyšší odbornou školu, která už musela mít tedy vlastní budovu, tak tady vlastně byla nabídka ze strany, ze strany úřadu městské části na pronájem. No a tady jako ta podpora, ta spolupráce s městskou částí je fajn, tak není důvod, není důvod se jak si někam, někam dál stěhovat a teď už máme vlastně tu budovu, jsme odkoupili, je naše a my tady máme prostě sídlo a chceme se tady rozvíjet. Takže je to trošku jako schoda, nebo já nechci náhod, ale je to štěstí, že jsme našli v dobrou dobu vlastně dobrého partnera pro to, abychom tady dlouhodobě mohli být. K vaší škole patří i diagnostické centrum. Čím se zabývá? My jsme ho primárně zařídili pro výuku studentů, protože ten bakalářský program má přímo sportovní diagnostiku, diagnostiku v názvu, takže hlavně je to pro výuku studentů, ale v rámci vlastně, jdeme, činnosti školy tak nabízíme vlastně zátěžovou diagnostiku pro okolní sportovní kluby a pořád jsme tady na té devíce. Naším cílem je opravdu jak si obsahovat, obsáhnout tu Prahu 9, Prahu 19, možná v širším, v širším, rozsahu tu Prahu 9 a využívat. Takže k nám chodí fotbalové oddíly, které tady jsou, spolupracujeme, spolupracujeme dlouhodobě, pořádáme tady k Belskou desítku, Gladiator Race na, na Černém mostě, takže tohle to jsou vlastně věci, které i to jako by komerčně využíváme, ale zase pomáhají u toho studenti. Je to, tam, je to tam provázání, věřím, že třeba i některá data z toho budou mocít, budou mocí do výzkumu. Teď navazujeme spolupráci s panem docentem Matoukem z první lékařské fakulty, to znamená, abychom tady chtěli opravdu otevřít diagnostické centrum, tak aby bylo víc otevřené pro veřejnost. Vy tady zmiňujete projekt Gobelské desítky. Ta byla po dlouhá desetiletí předtím ještě než vznikla vaše škola, ale teď už je to palestra Belská desítka. Proč jste spojili svoje jméno s tímto během? V tom roce 96-97, kdy jsme tady začali působit, tak jsme hledali pro studenty sportovní akci, kterou by pořádali sami aby si to opravdu vyzkoušeli od A do Z. Já jsem na začátku říkal, že i třeba s chybama nebo s tím, že se to nepovede. Vzhledem k tomu, že postupem času se nám podařilo dostat sem závod, kde ho pravidelně běhají téměř 2000 účastníků, tak tam už jaksi nechávám stranou to, že se to třeba nepovede, protože to už se stát nesmí. Ale eh, chceme, aby si to vyzkoušeli studenti. Takže každý, kdo projde palestrou, ať už dobrém nebo ne, tak si prostě vyzkouší organizaci k Belské desítky a kompletně celý organizační tým jsou naši studenti a eventuálně absolventi, kteří s tím pomáhají, protože pochopitelně někdo musí vyvést. A to spojení, my jsme se náhodou v podstatě potkali, to pořádali tady ve Tři Řábkové, Myslím, že jsme přebírali po 18 letech toho závodu, že 19. ročník jsme začali, začali dělat my a byla to asi doba, kdy, jak sami říkali, už měli pocit, že už jako nic nového do toho nepřináší a my jsme měli tu chuť to nastartovat a přebírali jsme to. První rok bylo 114 běžců a my jsme z toho měli obrovskou radost, že jsme se dostali přes 100 a, a, před dvěma lety nebo v loňském roce my jsme byli poslední závod v roce 2020, který se ještě před prvním lockdownem mohl uspořádat, tak i tak jsme tady měli skoro 19. 1900, 1900, běžců, takže opravdu jako skvělý. A pro nás je to stěžení akce, kterou si vyzkouší studenti, protože nikde jinde je k tomu takhle nepustí. U těch běžců pro koho je ten závod určen? To je závod pro hobíky, ze vším všude, včetně toho, že my nemáme prejsmany pro vítěze. My jsme se na začátku rozhodli, že to opravdu chceme dělat pro hobíky a nebudeme, nebudeme sem zvát elitu pro, s, s nějakými prejsmany, ať už je to dobře nebo ne takže jsme se rozhodli tím způsobem a už několik let jsme akademickým mistrovstvím republiky. Takže pravidelně nebo většinou vítězem absolutním toho závodu je mistr České republiky, jaksi akademik, takže proto, že to, jsou výborní běžci, ale jedeme prostě za, zací, jsme na, na, hobíky a je, my máme první závod první sobotu v březnu pravidelně. Letos teda to bude první sobotu v listopadu, protože letos to v březnu být nemohlo, tak já věřím, že to v listopadu vyjde, takže vždycky jsme první závod, teď budeme poslední závod, ale První sobota v je skvělý termín, protože se všichni už těší ty běžci, aby si otestovali na rychlý silniční desíce, jak na tom jsou, aby se konečně potkali jako s ostatníma běžcema, protože to je konec té běžecké sezóny a začátek běžecké sezóny, takže většině z nich už v půlce února začnou hrabat tenisky ve skříni, aby, aby, mohli přijít. Já jsem myslel, že řeknete, že první možnost otestovat si ty vánoční dárky, ale není to trošku pozdě. Jak se vlastně připravit na takový závod, když je když se někdo rozhodne běhat a bude to běhat jako motivaci, tak na desítku, desítku uběhne. Jo. Průměrně zdatný sportovec, když si tam nestanoví cíl, že to chce běžet za 40 minut, ale stanoví cíl, že se to chce v nějakém, nějakém tempu uběhnout a, a na konci si zasprintovat do cíle, tak to uběhne, takže na to není asi potřeba se nějak speciálně připravovat. To není maraton, kdybych řekl, že je potřeba tomu nějaký čas věnovat, ale pochopitelně čím víc trénujete, Čím více rozhodnete, se na, na, ten závod připravit, tak tím méně trpíte na té trati, protože i když si většina lidí řekne, že to poběží pomalu a že o nic nejde, tak potom, když ty 2000 lidí okolo nich se, nebo i když to bylo 200 lidí, okolo nich se rozběhnou, tak jim to nedá zjistit, že první 3 km prostě letějí v tempu, který v životě jako nebyli schopni udělat. A pak na tom 7 km už zase trpí, protože už to, už to nejde a to ještě navíc kupec do satalec. takže tam je to ještě, ještě trošku složitý, jako odvinout se od spoda, takže to je opravdu těžké místo. A potom pod navigací, pod světlama poslední 1500 metrů při cílem je taky těžký. Takže tam je to spíš o tom se na to, na to opravdu připravit, ale jako vnitřně, jo? jinak ta desítka se uběhnout dá. A my máme i štafetu 6 plus 4 km. Takže když někdo nedá tu desítku, tak jenom musí někoho přemluvit, aby, aby, s ním běžel buď šestku nebo čtyřku. Ta šestka je jednodušší, ta je z na začátku. Letošní uh, palestra, desítka bude 6.11. Mm -hmm. My bychom pozvali diváky, ať si to přijdou odběhnout, zkusit, a vám děkuji za rozhovor, bylo to moc příjemné. Děkuji za pozvání, bylo to skvělé.